Milí přátelé, přeji vám krásný den. Další, už 4. díl opakování do prověrky na počítání s celými čísly. Jsou tady takové příklady. Všimněte si, že tady máme čísla -5, +8, -7, -1. Tady jsou ta samá čísla, tady taky stejné závorky. Akorát jednou nahoře tam je mezi těmi závorkami krát, pak je tady plus a pak je tady mezi závorkami minus. Tak zkuste si to promyslet, třeba s papírem a s tužkou, jestli to správně spočítáte. A pojďme si teďka říct, jak se to dělá. Takže ten první řádek, samé násobení, čili vlastně já násobím mezi sebou 4 čísla, čili budeme to normálně násobit. Jenom si musíme rozmyslet, jaké znamínko bude mít výsledek, jestli plus nebo minus. Tak kdybych šel postupně, tak minus krát plus vyhrává minus, tak bude minus. Ale krát další minus bude potom plus, ale třetí minus vyhrává. Takže by to mělo být nakonec minus. Vždycky 2 minusy se zruší, bude z nich plus. Plusko mi to nezmění, ale jedno minus mi tam vždycky zůstane navíc. Takže celý výsledek bude záporný minus a pak jenom násobíme, čili 5 krát 8, 40, 40 krát 7, 280 a krát 1 je pořád 280. Takže výsledek toho prvního příkladu je minus 280. U dalšího příkladu nemáme žádné násobení, čili mezi závorkami je plus, takže si ty závorky můžeme odstranit. No jak se odstraní závorky? Když je před nimi plus, tak se v nich nic nezmění. To znamená, tady není nic, to je jakoby plus. Tady si taky můžeme představit plus, že jo, když tam není napsáno nic. Takže plus mě nezmění to, co je v závorce, tak tam zůstává -5. Plus mi to nezmění, zůstává +8. Plusko nic nezmění, zůstává -7. Plusko zase nic nezmění, zůstává -1. A teď normálně sčítáme, odčítáme, čili máme tady jedno kladné číslo, tak tam máme 1 plus 8 a to minusové dohromady je kolik? 5 a 7 je 12 a 1 je 13 do mínusu, tak je to 8 minus 13, čili ten výsledek bude teď jaký? Menší číslo minus větší, tak bude záporný. No a 13 bez 8 by bylo 5. Tak se mi to sem takhle sotva vešlo, ale vychází -5. U tohohle řádku zase odstraníme závorky. Jak se odstraňují závorky? No když je před nimi plus, tak se nic nemění a když je před nimi minus, tak se všechno změní na opačné. To znamená, před touhle závorkou je jakoby plus, tak tam ta -5 zase zůstává. Ale tohle minus mi to tady změní na -8, tohle minus mi to tady změní na +7 a tohle minus mi to tady změní na +1. Takže dostáváme trošku jiný příklad, jak je vidět. Tentokrát máme co? Tady máme 2 kladná čísla, 7 a 1 je 8, rovná se +8 a -5 a -8 je -13, protože dohromady 5 a 8 je 13 do minusu. Ale nakonec vidíme, že výsledek nám vychází úplně stejně. 8 bez 13 je -5. Tak, to máme první trojici. No a tady máme ještě pro procvičení jako něco to samého v podstatě. Akorát si všimněte, že u násobení máme 1, 2, 3, 4 minusy. To znamená, 2 minusy se zruší na plus, 2 minusy na plus a nakonec to teda celé bude kladné, protože sudý počet minusů vychází kladně. A násobíme 1 krát 3 jsou 3, 3 krát 4 je 12 a 12 krát 5 je 60. Takže tady je výsledek 60, ale plus. Zase tady samé plusy, před závorkou odstraníme závorky. To znamená, že tady nebylo před závorkou nic, tak nám zůstává -1, plus nám nic nezmění, zůstává -3, plus nám nic nezmění, zůstává -4,
plus nic nezmění, zůstává minus 5. Všechno je to záporné, ale tentokrát to není to pravidlo, že by se ty mínusy zrušily. Tam už není žádné násobení. To znamená, normálně to všecko do mínusu sečteme. Takže to bude minus, 1 a 3 jsou 4, a 4 8 a 5 je 13, ale do mínusu. No u posledního zase odstraníme závorky. Před závorkou není nic, to znamená, zůstává nám tam minus 1. Před závorkou minus nám změní závorku na plus 3, minus nám změní v závorce na plus 4 a minus nám změní v závorce na plus 5. Tentokrát máme tady 3 kladný čísla, 3 a 4 je 7 a 5 je 12 a 1 minus 1, takže výsledek je 12 bez 1, 11. Tak, máme hotovo. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a nashledanou někdy příště.